Chovat, jaký jsme byli v Kvintě. Jaký jsme byli v Kvintě. Ruska. Ale. Vojta. Gabina. A Klára. Jano, chceme tušku? Děkuju. Ukaž, jak vypadáš brýlí. Já ti ho zvrátím, ne? Máš 2 hodiny s vámi, jako jsme nemohli dítě na tým. Kde je? Já si vlastně myslela, ona takže já můžu ale já jsem bránila s Lukáši. Negativ. Hele, Westside. No jo. Westside.